Tak já zdravím, já si myslím, že dlouho jste nemohli na tiskovku, takže já mluvit nebudu, já jsem mohl, teď jsem sice půl roku nechodil, ale rovnou asi přejdem k dotazům, protože ten zápas jste viděli, takže můžem. To jste tam asi hodně velké naštvání, že po takovém konci, nebo jak to jo, tak, ty pocity jsou asi hodně patrné. Ale viděl jsem teď i tu situaci v nějakých opakovačkách a nevím, jestli má... Jestli tam jsou laserové oči, jo, bylo to z dálky, nevím, jestli tam je ještě nějaký další záznam, samozřejmě těžký penaltou inkasovat vlastně, řekl bych, skoro už v nastavení, takže škoda i právě z toho důvodu, že hráči se odevzdali, odmakali to, odjezdili to, takže určitě těžký, nepříjemný, ale jde se dál. No podle toho záznamu teda podle vás tam to penalta nebyla. To, co ukazovala Outučko, tak nebudu hodnotit, jestli byla nebyla, ale jakoby já bych to neviděl, jo, protože to byl záznam, možná tam je něco jiného, ale byl to záznam z takové dálky, že vlastně jakoby běžejí dva hráči a oba dva spadnou. No, asi tak. Jo, ale koledovali jste si ve dvě půlce, ne? Trošku po té výborné první. Jo, tak jako řeknu, že už bych řekl, že některým hráčům docházely síly a dopouštěli jsme se do takových laciných ztrát, což byla třeba i vlastně ta první branka, kde Everton, který je špičkový hráč, lehce vlastně ztratí balón. Pak se to ještě opakovalo několikrát, takže tak, jak říkáš, myslím si, že tu první půli jsme měli ještě využít některé breakové situace, protože tam Slovácko mělo pasáže, kdy nás pustilo do breaku a hlavně Ladra to tam řešil velmi dobře. Zase musím říct, že Slovácko má velmi silný tým. Dneska vlastně tam hrálo na oba dva útočníky. Řekl bych, že ta víceméně to zranění Kadlece jim dneska prospělo, protože tam mohli rychle dát, přestože to je kvalitní kluky hráč, ale mohli tam dát rychle druhého útočníka, ty jejich centry a ty jejich soubojové situace, podle mě to asi možná nejsoubojovější mužstvo v lize a ještě k tomu mají kvalitu, takže nepříjemný, škoda, že jsme inkasovali tu první branku. Asi se potvrdilo, že ty problémy s obranou asi přetrvávají pořád, že? A tak já bych, ale já tam vidím dneska zlepšení, protože vlastně ty hráči byli ochotní do těch soubojových situací chodit. Když jsem se díval třeba na ty minulý zápasy, tak do té útoční fáze to bylo hodně podobné Nešku. I třeba, když tam je Marek Matějovský, řekl bych, že to má ještě větší kvalitu, ale v tom souboji kolikrát to bylo tak, že ty hráči byli daleko od těla a nebyly tam takový soubojový situace. Dneska bych řekl, že to splnili v rámci svých možností na maximum. Byli tam i dva noví hráči, Sladký a Rolínek, pro který to byla vlastně premiéra od začátku, takže i to bylo pro ně těžké, ale zvládli to taky velmi slušně, takže dneska bych řekl, že do té obrany, vzhledem k tomu, jak je Slovácko nechutný, nátlakový a soubojový a ještě spousta šikovných kluků, co dokážou sypat ty centry ze strany, tak bych řekl, že jestli si vybavím dobře, tak tam byla první jedna velká šance, kterou Šeďa bravurně zlikvidoval a jinak si tam nějak tak jakoby nic nevybavím, přestože ten jejich tlak tam určitě byl. Co říká na to postavení té tabulce? Máte docela blízko té spodní skupině? Kam se díváte teda? No tak takhle jsem to přebíral, ono to vypadalo, že v té chvíli je mužstvo na šestém místě, ale když jsem se bavil s majitelem i s vedením, tak všichni věděli, že ta situace v té tabulce není taková vlastně jakoby krásná, že si na šestém místě, takže těma vítězstvíma, ať jsou to Teplice, Zlín, se dotáhly tyhle týmy k těm, co teď jakoby bych řekl nebodujou, jako jeden z nich zrovna je Mladá Boleslav a ta tabulka je vyrovnaná, bude to boj o tu řekněme skupinu střední nebo spodní až do 30. kola. Tak hodnocení bude zklamání samozřejmě, protože jsme se měli určitě bodovat. Myslím si, že první půle byla z naší strany hodně solidní. Dobře jsme dobírali centry Slovácka. Podařilo se nám střelit gól. Mělo to parametry, jaký jsme si řekli před zápasem. A do druhé půle jsme chtěli vstoupit stejně aktivně. Bohužel samozřejmě s přibývajícím časem prostě na hráče dolehne ta tíha toho výsledku, že prostě už po těch nezdarech prostě chceme urvat nějaký ty body. Ale samozřejmě je to těžký, když máte proti sobě takhle kvalitní mužstvo, jako je Slovácko, a dostávali se prostě do šancí a my jsme se víceméně jenom jako bránili a je to škoda, bod by byl zlatý. Když jste byl v té poslední
Byl jsem v té poslední situaci. Hrozně těžko se mi to popisuje, protože prostě tady nechci říct něco, co bych neměl, protože prostě stejnak ve výsledku je to jenom fotbal a vlastně o nic nejde, nicméně prostě za mě jsme se drželi navzájem, nebo on nejdřív držel mě, pak jsem držel já jeho, pak jsme prostě na sebe spadli. A rozhodčí to vyhodnotil jako penaltu, já jsem se pak rozhodčího sám ptal, jak to viděl, on mi řekl, že jsem ho držel, já říkám, respektuju to a viděl jste to, že on držel mě taky. Jo, viděl jsem to, to bylo, ale předtím to bylo nepodstatné. Tohle byla odpověď, kterou jsem dostal na hřiště, si udělal obrázek každý, jak chce. Ale říkám, jestli to vyhodnotil rozhodčí, který je zkušenější, který na to má papíry, že to byla prostě penalta, tak to penalta byla. Já se v tom hrabat nechci, prostě takový je život, takový je sport. A tak to chodí, no, to je prostě, je to moje blbost, taky neměl jsem tam třeba vůbec chodit, kdyby, ale jsem tam třeba nešel hlavičku, ale můj hráč dostali bychom gól, zase by to bylo vlastně, v tom bych byl já, takže je to takový sporný, těžký, no. Ale říkám, drželi jsme se navzájem. Každopádně jste si koledovali, ne? Protože ty centy tam byly. Jo, souhlasím, to jako nezastírám, že nějak jako bychom to neto, ale určitě Slovácko ukázalo kvalitu, my jsme, říkám, druhou půli jsme se víceméně jenom bránili a z naší strany samozřejmě bychom bod brali jako úplně všema deseti, to se nestalo, prostě Slovácko má tu kvalitu a to dokázali, no, takže přišla penalta, jako, jak říkáte, prostě vytvořilo si mnohem víc šancí, než my, s tím naprosto souhlasím, takže budeme muset pracovat nejdřív ale od defenzívy a potom samozřejmě zpátky do ofenzívy, tak jak nám to šlapalo. Tam se asi hodně projevilo, že tam šli tím klečníci, Vecheta vysoký, Cicilia, jo, všichni, jo, jo, nebezpečný mužstvo, my jsme víceméně jako, nechci říkat úplně malý mužstvo, ale samozřejmě, když nastoupí tyhle tři útočníci, tak je to těžký. A těžký, no. Veselější, ta vaše gólová situace, na hrotu jste zůstal sám v podstatě, ještě hlavička, tak takový netradiční gól. No jo, jo, taky jsem se trochu divil, že obrana, která má tyjo, všichni čtyři na Slovácku, mají o 2 metry víc než já, že jsem se tam prosadil hlavou. Ale dostal jsem skvělý balon do Míši Hlavatýho, já jsem si tam vlastně naběh jenom z liney do prostředka a byl jsem tam, nebo nebyl jsem úplně volnej, ale Kalabiška mě vlastně nestíhal ten náběh, takže a mě to spadlo víceméně na hlavu, takže a jenom jsem to trefil, a co jsem koukal, tak ještě golman to nějak mohl chytit, ale takže nebyla to zase tak prudká hlavička, ale spadlo to tam. Říkám, první půli jsme z toho měli radost a už to radost není, no. Jak se